H2O stačí přidat vodu. Úlovek dne. Rozi, nechtěl bych se s ním potkat. Viděl jsi někdy velkýho bílýho? Jenom jednou. Vzal mi půlku úlovku a potrhal mi síť. Jsou děsivý. Roztrhal by tě na kousky, na malinkatý. Na úplně malinkatý kousky. Kim? Kim? Nádobí. $10. Cože? Včera jsi za to účtovala jenom 5. Chceš, abych za tebe dělala práci? No, moje ceny se zvýšily. A navíc chci se dívat na telku. 10 babek. Ani nápad. A co to s tebou vůbec je? Vím, že se bojíš vody. Ale tohle už je směšné. Bezva. 10. Dám ti je pak. Klio, koukni se na to. Tohle je nejlepší část. Zuřivý krmení. Jak se na to můžeš koukat? Tomu neuvěříš. Stopli jsme si čas a hádej, na jak dlouho zadržíme dech. No? 15 minut. To je působivý. Jo, je to prima. A dokázali bychom to možná i díl. Jdeš do toho? Myslíš, že mě porazíš? To si píš, že jo. Vsadíme se? Musíte být hotoví z toho, co se vám děje. Jasně. No, jen 2 z nás. Ahoj, Clio. Slyšela jsi o tom? Tyhle 2 dokážou zadržet dech na 15 minut. Louise! Pardon. O co tu jde? My jsme vždyť již plavali. Je to vážně bomba. Útesy jsou jak z jiného světa. To je skvělý. Měl někdo z vás čas dodělat úkol z matiky? 7. otázka je noční můr. Volali jsme ti. Proč jsi nebrala telefon? Ten zemák máme mít do čtvrtka a je to fakticky těžký. Opravdu to musíme dělat spolu. Poslouchej, Clio. Ať se nám stalo cokoliv, je to neuvěřitelný. Musíš si jít s námi zaplavat, voda je úžasná. To neudělá, jasný? Já nechtěla, aby se nám cokoliv z tohohle stalo. Tak už mě s tím přestaňte otravovat. Ahoj, Clio. Musíš přijít na pláž. Proč? Proč po mně pořád všichni chtějí, abych chodila na pláž? Hele, nevyšiluj, jo? Promiň, mám trochu nervy. O co jde? Dneska ráno jsem viděl první želvu v tomhle roce, jak klade vajíčka. Bylo to úžasné. Páni, to je báječný. Jo, ale slyšel jsem, že se jedna zachytila v rybářský síti, když se vracela do moře. No, chudinka malá. Tak zatím. Čau, Clio. Nechceš se pak jít projít na molo? Těžko, nezlob se. Clio, hele, já vím, že tě ty nedávné změny dost dostaly, ale nemůžeš se pořád schovávat. Jen proto, že jsi morská pana. Vůbec o tom přede mnou nemluv. Nemám ráda vodu a nikdy mít nebudu. A co budeš dělat? Schovávat se před ní zbytek svého života? Odpálkovala tě, co? Jenom potřebuje trochu času. Jo,
Ne, jsem si celkem jistý, že o tom nechce mluvit. Pust to z hlavy. My to zvládneme, je to naše věc. Clio? K té věci s mořskýma panama. Na světě jsou důležitější věci, než se starat, jak dlouho zadržíte dech, nebo blbnout s delfínama. Já neblbnu, já splývám. To je jedno, není to důležitý. A nechci o tom mluvit. Jak to můžeš říct? Tohle je to nejúžasnější, co se nám kdy v životě stalo. Je to nejúžasnější věc, jaká se komukoliv stala. No, a co ty želvy? Želvy? Dneska ráno se chytla mořská želva do rybářské sítě. Tohle je důležitý. To snad není pravda. Ty jsi ale pokrytec. Proč? Clio, tvůj táta je rybář. To jeho sítě chytají želvy. To není pravda. Táta by to nikdy neudělal. Opravdu? Clio, kafe. Tati? Už jsi někdy chytil mořskou želvu? Co je tohle za otázku? Tak odpověz. Už jsi někdy chytil do sítí mořskou želvu? Clio, vždyť mě znáš. Dělám, co je správný, jasný? To není odpověď. Děláme všechno, jak máme. Třeba ty sítě s mřížkama. Když do nich vleze želva, nasměrujou ji k otvoru. Lovíme kilometry daleko od pláží, kde hnízděj. Ale i tak teď někdo ulovil pár želv. Já to nebyl. Ani žádný jiný rybář, kterýho bych znal. Splníme kvótu, když s tím nepohneme. Rybáři se dnes ocitli páří v tvář možné hrozbě z hlubin. Oznámili totiž incident, který by mohl mít na svědomí žralok samotář. Naštěstí se celá záležitost obešla bez zranění, ale rybáři ahoj, lidi, co pak se děje? Co mohlo způsobit tak rozsáhlé poškození sítě. Tvůj táta je v televizi. Rybařím v těchto vodách už dlouhou dobu. A jenom jedno zvíře dokáže způsobit takový škody. Obrovský žralok samotář. V celé věci se vrátíme znovu po reklamním bloku. Promiň, ale tohle musíš slyšet. Tvůj táta včera neulovil žralok. Želvy. Rozřízli jsme síť a osvobodili. To snad ne. Táta by želvy nikdy nelovil. Bohužel je to tak. Promiň. Clio, už jsem tě tady dlouho neviděl. Co říkáš na tu televizi? Vypadal jsem dobře? A co ten žralok, hm? Ty vlastně nevíš, co se chytne do sítí, že ne? To už zase mluvíš o té želvě. Ano. Clio,
Používáme správné sítě a lovíme jenom na určených místech. Je to zákon a my ho neporušujeme. Zklamala jsem se v tobě, tati. Clio! Šéfe, vy už jste tady? Nejspíš jsem vůbec neměl odejít. Ztratili jsme půl úlovku. Nikdo nemůže předvídat útok žraloka. Ani já ne. Síť byla na kus. Kde je ta síť, Eddie? Vyhozena. Na co by nám ještě byla? On to všechno popřel. Je to fakt hrozný. Jenže, co jsem mu měla říct? Já vím, že lžeš, kamarádky mořský pany tě viděli rybařit u pláží, kde hnízdí želvy. Taky použil nelegální sítě. Opravdu. Ani neměli ty záchranný mřížky. Je to pořád horší a horší. Můj táta. No, upřímně řečeno, my jsme tam tvýho tátu neviděli. Ale byla to jeho loď. Že jo? Každý rybář na téhle straně planety se může zbláznit, aby chytil toho žraloka. Žraloka. Holky, nebojte se, udělám vám z něj sushi. To je ale cirkus. Budou ho hledat všude. Chceš jít plavat? Ani nápad, v téhle chvíli je to nebezpečný. Nějakou dobu zůstaneme radši na suchu. Vím, na co myslíš. Ricky a Emma mi řekli o tátovi. Bezva. Takže teď už všichni vědí, že můj táta je zločinec. Co bys dělal ty, Louise? Změnil bych si jméno a přestěhoval jsem. Ale ty asi ne. Díky za pomoc. Ale no tak, aspoň si přestala myslet na ty mořský pany. Tak jo. Bojím se toho. Tohle jsi chtěl slyšet? Clio, všichni se přece něčeho bojí. Ale ty jsi skvělá, šikovná. Jen protože mám tyhle schopnosti, přece nejsem skvělá. Já nemyslel schopnosti. Chytíš zítra toho žraloka, tati? Možná. Úzad na něj vypsal odměnu. Všichni ho teď budou hledat. Když po něm půjdeme, tak ho dostaneme. Co se děje, Clio? Já nemám hlad. Je to ryba. No tak jes. Už jsem řekla, že nemám hlad. Chytil jsem ji ráno. Je čerstvá z Esmeraldy. Z Esmeraldy? Ty jsi nebyl na svý lodi, tati? Mám 3 lodě, musím být flexibilní. Gas je v nemocnici. Budu kapitánem Esmeraldy, dokud se nevrátí. Takže jsi dneska nebyl na svý lodi? Vysvětlil jsem ti to. Takže ve skutečnosti nevíš, co ulovili, ani nevíš, kde lovili? Zaskakuje mě zatím Eddie. Věřím jeho úsudku. Nedělal by nic špatného. Dej mi kousek. Pohni kostrou! Nechci být zase poslední, kdo vypluje. Chci dohnat ten úlovek, o který jsme včera přišli. Máme před sebou dlouhý den. Míříme k Patersonský. Ale Patersonská pláž je chráněna. Jsi snad od Greenpeace? Ještě nějaká připomínka? Šéf by to nedovolil. Na téhle lodi je jenom jeden šéf a to jsem já. Takže sklapni a makej.
Clio, co tady děláš? Co je? Používají špatný sítě a jedou na špatný místo. Vážně? Jo, já je zastavím. Běž to říct holkám. Cože? Tak běž! Clio! No, bezva. Dneska se tu nikdo nebude flákat. A dávejte bacha na toho žraloka. Jo, žralok je tvůj nejmenší problém. Ještě jedna drzá poznámka a seš bez práce. Dole jsou želvy. Jo, no a? Nemůžeš tady lovit, je to zakázané. Don ti to spočítá. Jen když na to přijde. Hraješ nebezpečnou hru. Podívej se, tohle není želva. Mrkneme se na to. Vypadá to spíš na žralo. Tak se připrav, nechci o něj přijít. Holky, Clio! Cože? Kde je? Ona je ve vodě. No konečně! Ne, ne. Loisy, mluv jako normální člověk. Pojď se. Žralok je v síti. Vytáhni ho, než nám ji roztrhá na kus. Tentokrát už nám nevíš.
Zapomněla jsem, že dokážu zadržet dech na tak dlouho. Ale vzpomněla jsem si, co jste říkali. A víte co? Přestala jsem počítat po 16 minutách. Pojďte, holky. Clio! Děje se něco? Tati, musím ti něco říct. Ale nebude se ti to líbit. Zbavil se sítě? Jaký sítě, Eddie? Neslyšel jsi mě? Řekl jsem, jaký sítě. Sítě, která se... Johno! Jo? Ty mi snad řekneš, co se tady dělo. S radostí, šéf. Vyhodil jsem ho. Věřil jsem Eddiemu a on porušil všechny pravidla a zákony. Po tomhle už jsem ho nechtěl. Jsi spravedlivý, tati. Želvy ti za to budou vděční. Jak jsi věděla, že používá ty sítě a loví tam, kde nemá? Šeptali mi to vlny. Moře je plný záhad. Viď, tati? No, jistě. Mrzí mě, že jsem ti nevěřila. Luizy? Jo, jasně, zítra ráno. Musím ti něco ukázat. Holky, koukejte, vajíčka. Juuu. Malý želvičky jsou tak rozkošný. Doufám, že to zvládnou. Tak, co mi ukážeš? Teď dávej bach. Můžem? Bezva. Pro Jetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2007.